Handstand. Jak na to, co budeme dělat, co nebudeme dělat, jak by to mělo vypadat, to všechno se dozvíte dneska v tomto videu. Takže jdeme na to. Jdeme si obrázek. Už tady vidíme, že máme problém v tom středu toho těla. Vidíme, že pánev je zbytečně vzadu, se nám překlání sem, břicho se nám půjde dopředu. To znamená, že osa toho pohybu není v jedné rovině. To znamená, že mnohem větší nápor je tvořen na rameno, které tím pádem nedokáže udržet tu stojku tak pěkným způsobem a jednoduše. To znamená, že v ideálním případě my se chceme dostat hlavou sem, rukama pod, tělem nad a nohama na to samý. To znamená, že potom ta rovina toho těla je v jedné lajně. Jo? Nemáme tady problém s tou pánví, protože je podsazená, břicho je zpevněné, tím pádem nám drží spodní záda a naše stojka je rovná. Stojka jako taková není primárně silovým cvikem. To znamená, že může dělat stojku 6leté dítě, které nemá tak velkou svalovou hmotu jako ty v 15 letech, protože už 2 roky cvičíš a teď se chceš naučit stojku. Stojka je to samé, jako když se naučíme chodit po našich nohou. Držíme balanc a stabilitu. Jakmile já se začnu překlánět dopředu, tak budu přepadávat. Jakmile se postavím příliš moc na paty a ještě k tomu se prohnu břiše, tak poletím dozadu, že jo? To je jasná věc. Tím pádem se snažíme držet tu stojku rovně. A jak dosáhnout rovné stojky, si řekneme teď, protože si vysvětlíme body, na kterých rovina naší stojky záleží ze všeho nejvíce. Takže jak na to? Stojíme na rukou. To znamená, že potřebujeme zápěstí. Mobilitu zápěstí ideálně takovou, aby nás naše zápěstí pustilo do 90 stupňů vzhledem k našemu předloktí. Co nás čeká dál? Mobilita ramene. Naše ramena jsou schopná se otáčet kolem své osy v ramenním kloubu. V ideálním případě se snažíme dosáhnout toho, abychom ruce dostali až nad sebe. Jak toho dosáhneme? Skrz trénink mobility. Protože v ten moment, jakmile naše rameno není schopné jít absolutně nahoru do naprostého propnutí, naše stojka se bude v zádech lámat, protože jiným způsobem ten balanc a tu stabilitu nejsme schopni doladit. Střed těla. Střed těla, tím myslím spodní záda, břicho, které je v opozici, a podsazení pánve. Jakmile se budu propadnutý v zádech, podsadím pánev, stáhnu břicho a dorovnám rovinu trupu. Pokud toto neudělám, vždycky budu v zádech prohnutý a tím pádem zbytek celé váhy mého těla, což budou u stojky tvořit nohy, mě budou táhnout na druhou stranu. To znamená, že někam sem. Potom budu přepadávat. Pohybový vzorec pro pěknou rovnou stojku. Hlava se dívá směrem k zemi. Ruce se ideálně snaží jít kolem hlavy. Ramena jsou v rovině s trupem. Zpevněný střed těla břichem, tím pádem žádné prohnutí ve spodních zádech a podsazená pánev směrem sem a naše nohy jdou nahoru. Tam už potom záleží na nás, jestli nám tu mobilita dovolí, aby naše špičky směřovaly buď směrem vzhůru, anebo byly normálně v 90 stupních vůči holeni. V ten moment, kdy se snažím udělat pěknou rovnou stojku, se snažím stehna vždy tlačit k sobě, mít u sebe i kolena a tlačit k sobě
i kotníky. Toto jsou hlavní body, včetně teda toho zápěstí, které nám tady dělá pravý úhel společně k zemi. Jaké jsou ale nejčastější problémy při tréninku stojky? Většina lidí má jako primární problém strach z toho, aby se postavili hlavou dolů. Z tohoto důvodu můžeme trénovat o zeď. O zeď můžeme trénovat ve dvou různých variantách. Buď tak, že směrem ke zdi směřují naše záda, anebo tak, že ke zdi směřuje naše břicho. Varianta při tréninku zády ke zdi. V ideálním případě je tato tréninková varianta tou první, na kterou se zaměříme, protože nehrozí strach z přepadnutí. Jakmile se zbavíme strachu z toho, abychom přepadli a naučíme se dostatečným způsobem zapojit střed těla, můžeme se přesunout na tréninkovou variantu s břichem ke zdi. Tréninková varianta s břichem ke zdi více cílí na naše ramena, která nám naučí otevřít řádným způsobem, dotlačit se úplně ke zdi, a když nyní potom využijeme toho, že umíme pracovat se svým středem těla z varianty zády ke zdi a s našimi rameny z varianty břichem ke zdi, už nám jenom stačí přesunout se s naší stojkou do volného prostoru. V ideálním případě začínáme stojku ve volném prostoru v mírně pokrčených rukou. Protože poté, co se do stojky dostaneme a teprve se ji učíme, je pro nás mnohem jednodušší nechat si větší balanční prostor a sílu na balanc v rámci celých rukou. Protože v momentu, kdy budeme stojku trénovat tak, že se vykopáváme nebo odrážíme z jedné nohy do rukou už rovnou propnutých, celá naše stabilita záleží pouze na našem rameni. Je tedy jednodušší začít se do stojky vykopávat s mírně pokrčenými rukami, abychom si nechali větší manévrovací prostor. V ten moment, kdy se nám poté podaří srovnat si nohy k sobě, stejně jako tady v těch bodech, kotníky k sobě, kolena k sobě, stehna k sobě, podsadit pánev, zároveň stáhnout to břicho, tím pádem se nám srovnají ty záda a jakmile srovnáme zbytek celého těla, tak už nás čeká finální moment, ve kterém pouze se přesuneme z těch rukou do napnutých rukou. Tu startovní pozici stojky se nesnažíme nikdy dělat tak, abychom měli hlavu, rameno s loktem za sebou a ruku někde tady. To znamená, tady bude vznikat 90 stupňů v našem vnitřním loktu. Tato pozice je už v podstatě výchozí pozicí pro klik ze stojky. Ale abychom dokázali z této polohy vypracovat naši stojku opět zpátky nahoru, budeme potřebovat mnohem větší sílu, než jenom sílu na stojku jako takovou. Tudíž je optimálním způsobem nechávat ty ruce v mnohem menším úhlu, aby šlo o mírné pokrčení, ne o 90 stupňů v lokti. Optimální trénink. Pokud je naším cílem naučit se stojku v co nejkratším čase a co nejpohodlněji, budeme se snažit cvičit stojku každý den. 5 až 10 minut naprosto stačí. Je jedno, v jaké fázi se zrovna váš trénink stojky nachází, ať je to zády ke zdi, břichem ke zdi, anebo už zkoušení výkopů do stojky ve freestandu.
Pokud se budeme snažit a uděláme si čas těch 5 až 10 minut každý den, budeme progresovat mnohem rychleji, než pokud se na stojku budeme zaměřovat 2krát týdně. Tím, že ještě jednou to zopakuju, stojka není primárně silovým cvikem, ale jedná se o koordinaci celého těla, stejně jako u chůze. Je nejdůležitější hlava, která propojuje naše svaly, a potřebujeme si zapamatovat ty ideální polohy ze všech těch fází, kterými postupně procházíme, jaká je ta ideální pozice, v jaké by se měli nacházet, abychom se dostali do té stojky co nejrychleji. K tomu dojdeme tím způsobem, že se na stojku budeme zaměřovat každý den, 5 až 10 minut. Pokud se do stojky budete chtít dostávat 3krát měsíčně, je jasné, že tam progres bude probíhat mnohem pomalejším způsobem. Jsou dny, pokud budeme trénovat každým dnem, kdy nám ta stojka půjde skoro sama, a budou dny, kdy ta stojka nepůjde vůbec. Pokud ale tyto dny znázorníme graficky, tak uvidíme, že pokud bychom je trénovali denně, tak budeme mít trend postupného zlepšování. Pokud já ale tady ty 2 tréninky odstraním, tak budu mít dobrý den, špatný den. Když potom odstraním i tenhle a tenhle, tak budu mít velmi střídavou, proměnlivou řadu, která nás neposune nikam tak rychle, jako kdybychom se intenzivně snažili trénovat každý den. Asi největším problémem při tréninku stojkování je u většiny lidí mobilita ramene. Jelikož, když nás rameno nepustí, ani náš střed těla a podsazená pánev nedožene to, že naše tělo není v rovině. Protože pokud já budu mít hlavu tady a ramena nebudu mít tady z téhleté fáze přímo pod sebou, ale budu je mít někde. Tady je jasné, že potom ta celková rovina, kterou se snažím dohnat, bude tady muset být na úkor něčeho udělána jinde. To je ten propad v tom středu těla. Zatímco tady, pokud dostanu opravdu do vodorovné polohy s tady tou osou, podle které se snažíme stojku udělat, tak bude to progresování mnohem jednodušší. Takže pokud jste se kdykoliv snažili o stojku a stále vám dělá problém vaše forma a jste stále prohnutí ve spodku zad, zkuste se spíš, než na posilování břišních svalů a spodních zad, zaměřit na mobilitu svého ramene. Co se týče teoretické části přednášky o stojkování, toto je naše alfa a omega. A teď si pojďme ukázat, jak to provedeme v praxi. Dneska jsem se vydal natočit videa vlastně na ten trénink té stojky. Akorát hřiště bylo docela full a počasí nebylo úplně good, takže jsem nedělal komentář přímo do videa, ale uděláme si vlastně na celý průběh takovýhle fešnej voice-over a všechno si k tomu řekneme, co je potřeba. Tak jdem na to. Začínáme vlastně warm-upem, zaměřujeme se hlavně na zápěstí. Tady momentálně protahujeme z dlaní směřující od sebe. Postupně se dostáváme z té jakoby nejzazší pozice až do těch nějakých 90 stupňů té dlaně vůči tomu předloktí, abychom se postupně dostali do té vlastně maximální vzdálenosti toho rozsahu, kam se potřebujeme dostat. Potom si takhle položíme dlaně vzhůru, směřují se k nám, my se trochu víc předkloníme a zase to samé, co předtím, postupně se dostáváme zpátky. Ideální 5 až 10 sekund, ať to má nějaký hladký průběh, netrvá to příliš dlouho,
a zbytečně se neunavujem. Já potom přidávám vlastně to samé jako tu první variantu s tím, že ruce míří za mě, takže se opět předkloním a postupně se zakláním na těch kolenou, abych co nejvíc vlastně protáhnul ty šlachy v tom zápěstí. Potom, co si vlastně takhle protáhnu ty ruce, tak se ještě rovnou zaměřím na ty ramena. V první variantě, kterou si ukážeme teďka, tak mi vlastně jde o to, že se snažím vytáčet vlastně jakoby lokty vzhůru s tím, že tady tím způsobem otevírám vlastně ramena co nejvíc nahoru. Protože u té stojky se z těch ramen potřebujeme vypresovat co nejvíc nahoru a je ideální si ty ramena pěkně připravit. Takže pomalu, kontrolovaně vytáčím, snažím se mít ty ruce propnuté co nejvíc. Tady se přesouváme už v první variantě, tady si pomocí loktu odměřím vzdálenost od té zdi, která tady vlastně není zeď. Podívám se jakoby hlavou na své břicho, na své špičky nohou, to mi pomůže ty ramena ještě pěkně otevřít. A takhle nějak potom vypadá jakoby ten přechod do té stojky, když jsem opřený zády ke zdi. Když jsem potom tím břichem ke zdi, nebo tady k tomu sloupku, tak se snažím tu pánev nemít takhle propadlou, ale pěkně si ji zpevnit, ještě jednou, takhle ne, snažím se ji přirazit, podsadit tu pánev a dotknout se vlastně přední stranou stehen té zdi. V tom je celé to kouzlo, naučit se vnímat to zpevnění. Tady potom vidíte výkop do stojky, ale s tou zásadní chybou jsem tady rovnou v propnutých rukou, takže se mi balans udržuje mnohem hůře. Tady už si ty ruce nechám mírně pokrčené, pošlu to lehce do toho kliku, nejdu pod těch 90 a jakmile si srovnám zbytek těla, tak to dopresuju zpátky a vypnu to z těch ramen. A takhle držím pěkně rovnou stojku. V ideálním případě se dívám na jedno místo na zemi, to mi pomůže s tím, abych udržel balans. Dáme si to ještě jednou, že opět vykopnu se, srovnám tělo a potom se dopresuju z těch rukou. Tady už nám to lehce přepadává, ale ještě furt to držíme. Takže takhle nějak potom vypadá stojka, když pořádně otevřem ty ramena. A zase to vrátím bezpečně zpátky. Tady podle mě nejlepší způsob, jak se naučit stojku co nejrychleji, vykopávat se prostě ke zdi, zády ke zdi, s tím, že u každého pokusu postupně ubírám tu sílu toho výkopu. Ty první pokusy budou prostě zbytečně silné, narazím do té zdi, postupně to budu zpomalovat a najdu ten moment, ve kterém už se vlastně té zdi skoro nedotknu, anebo se ji dotýkám minimálně. Tohle byl vlastně proces, jakým jsem se stojku naučil já asi během 2 měsíců. No, tady ještě nějaký dodatečný tips. Nesnažím se mít ruku jakoby absolutně propnutou na celé ploše země, ale snažím se jakoby chytit se, trošku podrolovat ty prsty, ať mám jakoby lepší grip, bude se mi potom lépe udržovat ta stabilita. To je jedna věc. Druhá věc, nemusím se vykopávat takhle zběsile po sobě. Vždycky po každém pokusu se vydechnu, spravím si ruce, připravím se a pak se vykopnu. Tady na videu jsem to jel zbrkle, zbytečně možná rychle, ale chtěl jsem jakoby ukázat tu progresi prostě, jak to budu postupně posouvat. A za třetí, teda ještě jednou ty hlavní body, snažím se ty ramena mít prostě propnuté, zároveň s tím hrudníkem, spodek zad vlastně dotahuju tím břichem a potom, abych dodržel jakoby celkovou tu rovinu, tak podsazuju tu pánev, stejně jako jsme si ukazovali vlastně při tom nácviku v té druhé variantě, kdy jsem vlastně břichem k té zdi. Co se týče potom jakoby špiček, tak to vyloženě nepotřebuju. To jsem říkal už vlastně v tom úvodu, kdy jsme měli ten jakoby seminář, že nezáleží na tom, jestli mám ty nohy prostě takhle klasicky, anebo se je snažím jako gymnasticky propínat prostě do plné délky. Jo, takže 3 základní body, ramena, set těla,
podsazená pánev. Bum. Hotovo. Jednoduchá stojka. Takže zhrnutí. Naučím se pracovat s těma ramenama v té první fázi, kdy jsem vlastně zády k té zdi. Podívám se na ty své špičky. To mi pomůže dostat se z těch ramen na to maximum, tak jak je potřebuju. Ne, abych ty ramena měl prostě za sebou, ale je mám pod sebou. Potom v té druhé variantě, kdy jsem břichem k té zdi, se naučím pracovat s tou pánví. Naučím se ji správně podsadit, ať se mi nelámou ty záda. Zároveň ty záda srovnám s tím břichem, tím, že to břicho stáhnu. A tady na této progresi si zapamatuju, jak mám všechno cítit. A potom se přesunu zpátky zády ke zdi a začnu se pomalu vykopávat. A budu se vykopávat tak dlouho, než přijdu na to, jaký je ten ideální silný výkop k tomu, abych se dostal do té stojky. Pak se lehonce dotknu patama té zdi, po případě už vůbec. A takhle se naučím progresovat v té stojce. A tohle budu trénovat prostě 5 minut denně, ideálně 6krát týdně. Pokud se mi to povede a budu na to mít čas, tak každý den. A když se na tohle na 5 minut denně zaměřím na následující 3 měsíce, tak není možné, abych si tu stojku nenaučil pěkným, rovným způsobem. No a to je všechno, co vlastně jsme si v tomto tutoriálu řekli a co je potřeba vědět. Takže to by bylo všechno, co je potřeba vědět k naučení se stojky. Pokud budete přepadávat, je vždycky lepší, než dělat kotoul, protože ten ne vždycky vám na něho vyjde prostor pod těma rukama, tak naučit se dělat hvězdu přes jednu ruku, přes tu, přes kterou padám. No a pokud tě zajímá víc, tak sleduj můj Instagram, bude i dole v popisku. A já ti přeju hodně úspěchů s tvým tréninkem stojky. A jestli máte zájem o nějaký další tutoriál, tak není vůbec problém a můžeme se pak zase všichni potkat tady u nástěnky a všechno si k tomu vysvětlit. Takže přeju hodně úspěchů a zdar!